Švédové nasadili vlastně přesilovkovou sestavu a zkusí to teď. Pozor, to je pokus o gol do prázdné brány od Tuohimi a je to gol! Je to regulérní gol brankáře, jaký jsme na téhle úrovni v Evropě ještě neviděli. A bude se další puk sbírat a odvážet na finskou střídačku. Hodně pomohlo to, že puk skočil na hranu a vlastně zrychlil.